já na tebe taky vidím, ale tamhle třeba se nemůžu dovolat, nebo spíš můžu dovolat na 200 kilometrů, jenomže ono mi to ukazuje na východ a přitom mě slyší tamhle v tom, v Tanvaldu, no, to je blbý. A ne, to nemám, tam se někde to pojebalo, já na to přijdu, ale důležité je, že jsem to zjistil. Doma už to potom nějak vymyslím. Rejk! Děkuju, měj se hezky, ahoj. A na frekvenci zůstává expedice Radeka a poslouchá. Rýko, Pepino, Krkonoše. Na křížové vede Václave, natočíte na Prahu. Láďa z Pankráce tě volá, halo. Já slyším, že mi tam někdo volá, ale já to bohužel to nejsem schopen zatím přečíst. Takže na frekvenci zůstávám a dávám výzvu a poslouchám. Václave, volá tě tady Praha, Láďa z Pankráce. Václave, co máš dneska s tou anténou? Teď tady Čerpil rádio a ty nebereš nic. No, neudělám to lepší. Bohužel.